Dobrý den, já se jmenuji Zuzana. A já jsem Michal. My bychom vám rádi představili projekt Brno hraje Pinec. V Brně je mnoho volnočasových venkovních hřišť, ale málo které z nich nabízí pingpongové stoly. Přitom pingpong je zábavný, posiluje tělo i ducha a je poměrně jednoduchý, takže na rekreační úrovni jej zvládne hrát téměř kdokoliv. Na začátek jsme vytipovali 3 lokality, kde by umístění pingpongových stolů rozšířilo současné možnosti volnočasového vyžití. A první lokalita je právě zde, na konci dětského hřiště nad ulicí Pelíkova. Druhá je na Špilberku nad ulicí Husovou a třetí je na Kraví hoře, ale potenciálně vhodných míst je po Brně spousta. Pojďte s náma rozšířit pingpong do Brna.